fungujeme teďka, nebo budeme teďka přemýšlet asi 3 měsíce nad jedním dopisem, který byl napsaný před 2000 lety člověkem, pravděpodobně člověkem, který se jmenoval Pavel. A minulý týden jsme začali, začal to Bedřich, který tady minulý týden byl. A ta první kapitola je dost složitá, je dost zamotaná. A pokud jste tady nebyli jako já, tak si poslechněte to kázání, má to třeba na YouTube, to najdete. Je to docela složité, Bedřich na to kázal 50 minut, jenom na první polovinu té první kapitoly, takže to vůbec není jednoduché tomu porozumět. A dneska budeme pokračovat tou druhou polovinou. A ta druhá polovina, nevím, jestli jste to z toho jako pochopili, z toho, jak to Pavel četl, ona to je vlastně modlitba. Ten Pavel, Pavel jako apoštol Pavel, ne, tento Pavel, ale se modlí. Se modlí za ty lidi, kterým to píše. A my tady dneska budeme teda přemýšlet, za co se vlastně konkrétně modlí. A jak když jsem se to jako četl a jsem tomu moc jako nerozuměl, tak jsem používal různé další zdroje a od chytrých lidí, aby mi to vysvětlili, za co se vlastně ten Pavel modlí. A přišel jsem na to, že v podstatě se modlí za dvě hlavní věci. Modlí se za víru a za lásku. To jsou takové jako kategorie nebo takové slova, které v kostele slyšíme poměrně často, že to celé křesťanství je vlastně o víře a o lásce. Je takové obecné, dost a široké. Co to vlastně znamená, víra a láska? Je to totiž jako důležité definovat, co si představujeme pod tím víra a láska. A Pavel to pak jako tam vysvětluje a v podstatě v celém tom dopisu vysvětluje, co si představuje pod těma pojmama víra a láska. Protože tyto dvě slova se dají velice jednoduše zneužít. A vidíme to každý den, jak je někdo zneužívá. Třeba v 80. letech v Jižní Americe byla jedna sekta, která se jmenovala Chrám lidu a nějaký Jim Jones se prohlásil za mesiáše nebo za nějakou takovou polobožskou bytost a přesvědčil asi 900 lidí, aby si mi spáchali sebevraždu. Protože tak dosáhnou věčný život. Takže kvůli víře vlastně udělali něco takového. Je to ta víra, kterou myslí a Pavel tady v tom dopise, asi těžko, že jo, to je úplně jiná věc, to je úplně něco jiného. Nebo když si jsme řešili v rodině složitou nemoc a vícekrát nám někdo poradil, no musíš mít víru, pomodlit se a uzdravíš se. Vždyť přece Pán Bůh chce, aby jsi byl zdravý a šťastný. A tak když jsi nemocný, tak to znamená, že nemáš víru. A jednou jsem dokonce se účastnil takového rituálu, kde někdo jako vyháněl to ducha té nemoci a dělal takové různé věci u toho, strašidelné až skoro. A celé to bylo o tom, že je to přece o tom, že musíš mít tu víru a ta víra tě jako uzdraví. Je to to, co myslí tady apoštol Pavel? Nebo je to ta víra, o které mluví Bible? Jako, úplně ne, toto je spíš jako magie nějaká křesťanská, kterou někdy děláme, dokonce i v CBčku je to občas vidět, že jakoby zneužijem vlastně křesťanský pojem k něčemu, co vůbec není biblické. Takže víra je potřeba definovat, co tím vlastně myslíme, čemu vlastně věříme. Ale úplně stejně můžeme zneužít i lásku. Co může být větší důkaz lásky, než to, že někomu dáme věčný život. Že tomu věříme jako křesťané, hlavně jako evangelikálové. Věříme tomu, že jde o to, že nám Pán Bůh dává věčný život. A tak co může být důležitější, než dávat nebo ukazovat lidem na tu naději na věčný život? A Bibli jedno podobenství, pokud znáte Bibli, určitě to podobenství znáte, kde Ježíš právě připodobně, co to znamená, ten věčný život. A je to podobenství o králi, který pořádá hostinu. A velká hostina pozve spoustu přátel, akorát teď ti hosté se omluví a nepřijdou, což byla obrovská urážka toho hostitele. A tak poslal své služebníky do města a do polí a po cestách a říkal, koho najdete, toho vemte. A pak tam používal takovou frázi, přinuťte je přijít. Přinuťte je přijít. A ve středověku, myslím, že to vymyslel Augustin jako první, ale ten netušil, co se z toho stane, to vykládali tohle podobenství tak, že někoho můžeme přinutit stát se křesťany. Což je vlastně ten největší akt lásky. I když ten člověk nechce a my ho jako přinutíme, aby konvertoval ke křesťanství, tak ho zachráníme pro věčný život, což je přece to nejdůležitější. A pak se to chopila třeba španělská inkvizice.
nebo křižácké války se ospravedlňovaly tímhletím výkladem, že vlastně my můžeme někoho donutit stát se křesťany. Ale je to láska? Je tohleto láska? Že někoho... To je terorismus, to je genocida někdy, to je nenávist, to je opak lásky, že jo? Je důležité, jak definujeme, co to vlastně láska je. Poslední století zhruba jsou takové dva pohledy v církvi na to, jak máme projevovat lásku dalším lidem, třeba v nějaké sociální práci. Jeden pohled je, že ano, jako církev bychom měli dělat sociální práci, měli bychom pomáhat slabším lidem, lidem, kteří potřebují pomoc, kteří potřebují přijetí a lásku, protože křesťané to vždycky tak dělali a Bible nás k tomu vede, aby jsme pomáhali lidem, aby jsme je měli rádi. To je jeden pohled. A druhý pohled, který je poměrně novější, říká ano, jako křesťané bychom měli dělat sociální práci, měli bychom pomáhat slabším a sirotkům a uprchlíkům a bezdomovcům, ale jenom v případě, že to povede k věčnému životu, že jako těm lidem, že budeme evangelizovat ty lidi, že to bude nástroj nějaké misie. To je jediný důvod, proč můžeme dělat sociální práci. Nepřipomíná vám to trošku tu španělskou inkvizici, tohleto. Jako pomáhejme, ale ne proto, že ty lidi máme rádi, ale protože chceme, aby dostali ten věčný život, o kterém oni neví, že je to nejlepší, co potřebují. Co je to láska? Máme rádi lidi, protože jsou tu lidi, protože máme rádi. A nebo je máme rádi, protože manipulujeme k něčemu, co my si myslíme, že je to nejlepší. Víra a láska, to jsou dva pojmy, které jsou tam velice klíčové, ale ještě více klíčové je definovat, co si pod tím představujeme. Jak to teda viděl ten Pavel, ten autor? Čemu Pavel věřil? Já jsem tady zhrnul takovou větou krátkou, čemu Pavel věřil. Že svět jednou bude místem, kde se budou všichni cítit dobře. To je nějaká Pavlova víra, to věřím tomu, že víra nás, co jsme křesťané a to, co čteme v Biblii, je vlastně toto, že věříme, že boží představa o světě je, že svět bude místo, kde nebude rozdíl mezi lidmi jenom proto, že jsou jiné národnosti, jiné rasy, jiné generace, jiné sociální třídy, kde se nikdo na nikoho nebude dívat z patra, jen protože je nějaký, nebo že má nějaké rodiče, nebo že něco v životě zkazil, nebo že není tak úspěšný, nebo naopak je úspěšný, nebo že není tak hezký. Toto je nějaká představa o tom, jak má vypadat svět. To je nějaká víra, kterou prezentuje ten apoštol Pavel a prezentuje ji nám, že to je něco, co věří, že jednou přijde, že jednou bude takto vypadat svět. A to vypadá jako taková utopická představa. Takový jako dokonalý svět. Vždycky, když někdo mluví o takovém dokonalém světě, tak je to podezřelé trochu. Komunisté taky mluvili o krásném světě, kdy nebude rozdíl mezi lidmi, že všichni budou si rovní, všechno bude všech. Nebo ten americký svět, sen takový, jakože půjdete do Ameriky a všechno bude skvělé, spoustu lidí na to jako naletí potom. Jenže tyhle představy mají většinou nějaký zádrhel. A ten zádrhel je, že je to krásný svět, ale vždycky jenom pro někoho. Když jste ve straně, tak to možná byl občas krásný svět, že mohli jste využívat nějaké benefity a výhody toho režimu. Ale bylo to na úkor někoho, komu jste ty benefity zase vzali. Když jste pracovití a draví a zdraví, tak v té Americe taky můžete zažívat krásný život a ten americký sen. Ale je to zase trochu na úkor nějakých jiných lidí, kteří takový nejsou. Pavlův sen o tom dokonalém světě je jiný. Není to svět, který je na úkor někoho. Je to svět, který je pro všechny. Je to svět, který Bůh nadizajnoval, vymyslel mnohem dřív, než ho stvořil, než vznikl. Je to svět, který nebude fungovat na úkor někoho, ale bude fungovat na úplně jiném principu. Bude fungovat na principu lásky. Pokud je Božím záměrem, aby svět bylo místo, kde se lidé cítí dobře, a je to tvoje víra, tak k čemu nás to vede? Prakticky. K tomu, že začneme takový svět tvořit. K tomu, že začneme dělat tam, kde jsme. To, co můžeme ovlivnit. Tak začneme tvořit svět, kde se budou lidé cítit dobře. Začneme mít rádi lidi. To je nějaký jako výsledek toho. Ta Pavlova, to téma víry a lásky u Pavla se najednou propojuje. A Pavel tam říká, že víra
nebo opačně, láska je výrazem víry. To, čemu věříš, ovlivňuje to, jak se chováš k ostatním lidem. Narazil jsem, když jsem si to připravoval minulý týden, tak jsem narazil na jeden příběh, 100 let starý příběh o člověku, který se jmenoval takhle, to ani neumím vyslovit, Friedrich von Bodelschwingh junior, on byl ještě senior, jeho otec v 19. století založil v Německu organizaci, která pomáhala mentálně nemocným lidem, což byla velká věc v 19. století, to nebylo úplně časté. A tento jeho syn to potom převzal a na začátku 20. století z té neziskovky malé udělal docela velikou organizaci, která měla obrovský vliv a byla tak velká, že dokonce celou část města, ve které jako sídlila, pojmenovali po té organizaci. On tu organizaci pojmenoval jako Bethel, Bethel v Německu. Tak celá ta část města se jmenovala podle té organizace. Akorát v 20. letech začal růst v Německu nacismus a na začátku 30. let, kdy se dostal Adolf Hitler k moci, tak jedna z těch věcí, kterou nacisté říkali, bylo, že tvoří taky nějaký nový svět. Že jo? Nacismus byl o tom tvořit nějaký krásný nový svět. Akorát v té jejich představě toho krásného nového světa nebylo místo pro lidi, kteří byli mentálně postiženi. A tak už na začátku 30. let začali systematicky vyvražďovat mentálně postižené lidi. A jenže poslání té organizace tohoto Friedricha bylo pomáhat postiženým lidem. A tak tento člověk vzdoroval a s pomocí dalších lidí, třeba Dietrich Bonhoeffer byl jeden z jeho přátel, tak vzdoroval té snaze jako nacistů ubližovat těmhle lidem. A našel jsem jeden citát od něho, nevím, nedohledal jsem, v jaké příležitosti to řekl nebo napsal, ale hodně jako zhrnuje ten jeho nějaký přístup toho Friedricha von Bodelschwingha. Můžete mě poslat do koncentračního tábora, pokud chcete. Dokud ale budu na svobodě, tak se žádného z mých pacientů nedotknete. Nezměním svůj názor jen proto, že si to přeje Hitler. Jsem pod autoritou Ježíše Krista. To mi přijde hodně silné v tom kontextu, ve kterém žil. On dokonce pak přežil celou tu druhou světovou válku, na rozdíl třeba od Dietricha Bonhoeffera, kterého zavraždili ke konci války druhé světové. Ale tento člověk se rozhodl, že chce tvořit svět podle božích principů, že chce tvořit svět, který je pro každého. Že chce tvořit nový svět, který není na úkor nikoho. Na rozdíl od těch struktur, které byly tehdy ve vládě. Ta představa, kterou měl on, byla radikálně jiná než představa společnosti nebo té vládnoucí třídy. A on se držel té představy, protože věřil, že je to taky boží představa o světě. A to je svět, o kterém mluví Pavel v Efeským. A to je takový jako náznak té boží představy, co zažíváme. Ale to způsob, jak naše víra může určovat to, jak vnímáme lásku k druhým lidem. A samozřejmě každý jsme v jiné situaci a v jiných okolnostech, kde každý asi dokáže udělat něco takového, jako tenhle ten člověk. Ale ta realita, ve které žijeme, je, že když občas vidíme takové náznaky toho, jak by to mohlo vypadat, tak obecně svět úplně nevypadá jako takové místo, které by bylo pro všechny. Svět jako není úplně dobrý, že jo? Často to je naše zkušenost, že svět je nespravedlivý, svět je zlý, roste taková nějaká celosvětová skepse z toho, co bude. Málo kdo věří, že budoucnost bude lepší než současnost. Bojíme se environmentálních problémů, slyšíme všude, jak jsou války, přírodní katastrofy, změna klimatu. A ta většinová emoce je, že se spíš bojíme o budoucnost, než že se na ní těšíme. A proto mi přijde hodně silné ta Pavlova modlitba. Já tam jenom kousíček připomenu, je to 17. 18. verš. Kéž vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dá ducha moudrosti a zjevení, abyste ho znali. Kéž osvítí váš vnitřní zrak, abyste viděli, jaké naději vás povolal, jak slavné je bohatství jeho dědictví mezi svatými. To je obrovsky složitá věta, asi bych nic takového nedokázal vytvořit. Já jsem tam dal oranžově to, co mě zajímá, jo? Aby jsme se v tom vyznali. On se modlí, aby jsme viděli, aby jsme dokázali vidět naději, ke které nás povolal. Za to se jako modlí pro ty lidi. Já jsem taky vedoucí v církvi a
A taky se občas modlím za lidi. Za lidi na majáku nebo kolem majáku. A tak mě to jako zaujalo. A tak jsem přemýšlel, za se modlí ten Pavel, ten apoštol Pavel. Já se totiž většinou modlím za konkrétní věci, za nějaké konkrétní problémy. Když vím, že někdo prožívá něco těžkého, tak se za to modlím. A za nějakou těžkou situaci. A za co se modlí Pavel? On se modlí, abychom dokázali vidět, že je tady naděje. Abychom uprostřed světa, který žádnou naději nekomunikuje, který často je dost negativní, tak abychom dokázali vidět, že je tady naděje. Za to on se modlí. Abychom ve všech těch negativních zprávách, které se valí z každé strany, ze kterých máme pocit, že svět za chvilku vybuchne, tak abychom v tom viděli naději, že Bůh má něco v plánu pro tento svět a pro nás. Abychom viděli světlou budoucnost. Abychom viděli, on tam píše, jak bohaté dědictví jednou dostaneme. Nevím, jestli někdo z vás někdy dostal dědictví nějaké, nebo očekává nějaké dědictví, ale to je jeden z obrazů, který používá ten Pavel v Efeských, a možná Bedřich o tom mluvil víc minule, co to znamená. Abychom viděli, že toto není všechno, že nás čeká něco víc. Abychom viděli, že ta naděje znamená, že bez ohledu na to, co zažíváš zrovna teď, tě čeká něco dobrého v budoucnu. Naděje znamená, že i když prožíváš těžké období, i když vůbec neprožíváš, že svět je pro tebe příjemné místo. I když vůbec neprožíváš lásku a porozumění od ostatních, takže přesto dokážeš vidět, že to bude dobré. Přesto nevzdáš ten sen o světě, kde se budou všichni cítit dobře. A to neznamená, že musíš pořád cítit nějakou emoci radosti a pokoje. My jsme emoční bytosti, zažíváme různé emoce. Od těch dobrých emocí, které máme rádi, až po ty emoce, které jsou nepříjemné. Které nám komunikují, že něco není v pořádku. Jako smutek a frustrace, nenávist někdy, dokonce vztek. To všechno prožíváme. Ale i když toto prožíváme, tak naděje znamená, že můžeš věřit, že je tady něco víc. Mám tady takové kratičké video, jestli to Eliška dokáže spustit, nebo někdo. Je to asi 50 vteřin, kde mluvčí diakonie České republiky v roce 2022, myslím, tak tam mluví o naději a krásně definuje, jak on rozumí naději. Tak on to řekne líp než já, tak já to pustím. Letošní rok je v diakonii rokem naděje. Naděje je i pro mě osobně velké téma. Naděje totiž má mnoho podob. Někdy je to rozhodnutí, někdy je to vytrvalost, někdy je to odvaha, ale hlavně a především je to naděje navzdory. Navzdory všem překážkám, útrapám, navzdory velkým těžkostem i tomu, co nás denně v životě hrozného potkává. Právě to, že má člověk naději, že ví, že je někdo nebo něco, pro co má smysl žít, když má tuto velkou životní otázku zodpovězenou, tak se potom mnohé věci, i právě ty těžké věci, překonávají jednodušeji. Právě proto, že to má smysl, právě proto, že je to neseno tou dobrou nadějí, že v budoucnosti nás čeká něco, co je jedinečné, co můžeme a smíme dělat jenom a právě my a nikdo jiný to za nás neudělá. Takže ono, ta naděje je zároveň taky trochu úkol. Úkol být tu pro ostatní a dělat smysluplné věci. On vlastně zhrnul jako tu moji přednášku tady půlhodinovou v 50 vteřinách, takže to se možná mohl pustit místo toho celého. Vidět smysl v životě ti pomůže překonat těžkosti. To tam řekl on a to je vlastně to, co tady komunikuje ten apoštol Pavel. Vidět smysl v životě ti pomůže překonat těžkosti. Ono to platí obecně, ono můžete najít jakýkoliv smysl, on vám bude psychologicky pomáhat. Ale Pavel tady mluví o nějakém konkrétním smyslu. Nabízí nám tady konkrétní smysl života. A on to tam sformuloval, tu dva takové citáty, které se snaží říct to samé. Jedno bylo apoštol Pavel a druhé German Buidin, který připravoval tu sérii a mně se oba dva líbí docela. A oni říkají každý z jiné strany to samé. Apoštol Pavel říká, kéž osvítí váš vnitřní zrak, abyste viděli, k jaké naději vás povolal. Kéž osvítí váš vnitřní zrak, to je zajímavý obraz, že máme nějaký vnitřní zrak. A Germán to sformuloval, že to je hluboké uvědomění si toho, co máme v Ježíši.
takové srozumitelnější možná trošku, hluboké uvědomění si toho, co máme v Ježíši. To je ta naděje, o které mluví tady Pavel. Ale jak to získám? Co to je? Co to vlastně je ten osvícený vnitřní zrak? To hluboké uvědomění si, co mám v Ježíši? Jak se toto dostává? Jak se to dělá v životě, že něco takového mám? Evangelikové mají takovou jednoduchou odpověď. Tak se pomodli, že to často slyšíme. Když potřebujeme naději, tak se pomodli. A on to není úplně špatná rada, ale ono to tak jednoduché často není, že jako se pomodlíš a všechno je v pořádku. Pavel píše, že víru a naději v nás probouzí Bůh. Že to je práce Pána Boha v nás, nebo Ducha Svatého, tam píše na konci té první části. A to se nedá nějak naučit, nebo získat nějakýma třema jednoduchýma krokama, jak získat víru. To se nezíská často tak, že se pomodlíš nějakou modlitbu. A pak to jako prostě máš. To dokonce nefunguje tak, že jednou víru a naději získáš a do konce života jsi šťastný a všechno je v pořádku. Pavel je nadšený tou jejich vírou, on začíná tak, že má radost toho, jakou mají víru, a hned v další větě tam píše, že se modlí, aby viděli tu naději, ke které nás Pán Bůh povolal. To hledání víry a naděje je cesta, která trvá celý život. To není nějaký jeden jednoduchý krok, který uděláš a pak to máš. Hledání víry a naděje je cesta, která se skládá z hodně kroků. A samozřejmě na začátku je nějaký krok, kdy uvěříš, že opravdu takovýto svět jednou bude. Kdy uvěříš, že díky Ježíši takovýto svět jednou bude. A to je jenom jeden krok z mnoha kroků, které tě v životě čekají. Hledání víry a naděje je cesta, která trvá celý život. A možná máš období, kdy je všechno super, kdy ti všechno dává smysl. Kdy máš tuhle naději a je to všechno perfektní. A já to jsem moc rád, že to takhle máš. Ale věř tomu, že přijde období, kdy to takové nebude. Kdy najednou to bude všechno šedé a budeš zase hledat tu naději. Co to vlastně znamená pro tvůj život? To, že máš naději v Ježíši. Ale funguje to i obráceně. Možná máš období, kdy teďka tu naději nevidíš, nebo je to pro tebe složité tomu věřit a máš spoustu otázek a spoustu nejasností a říkáš si, jak to Pán Bůh mohl dopustit, že něco takového zažívám. Ale věř tomu, že to taky takhle nebude celý život, že se to změní, že víra a naděje je cesta, která trvá celý život. Hluboké uvědomění si toho, co máme v Ježíši. Bez ohledu na momentální okolnosti. To je víra a to je naděje, ke které nás pozbuzuje Pavel. A jak říkal ten Ivo Mareš, tak naděje není jenom hýbatel té naší vnitřní motivace k životu. Je to taky úkol. A je to taky úkol, který máme vůči dalším lidem. Je to úkol tvořit svět, kde se lidé cítí dobře. A to je velké téma toho listu Efeským. Nějaká jednota a láska. A to je takový oslý můstek, no taková pozvánka na příští neděli, kdy budeme pokračovat v druhou kapitolou. A v té druhé kapitole tam ten apoštol Pavel více rozvádí, co to jako znamená, ta naděje jako úkol. To, že máme tvořit nějaký svět prakticky. A bude to mít Pavlius, myslím, že poprvé bude kázat tady na majáku v češtině, tak určitě přijďte. A Pavlius bude víc o tom mluvit. Co to konkrétně znamená, jakoby tvořit ten svět, který takto vypadá. Protože Bůh vidí takhle svět. Bůh má nějaký plán se světem. A pokud věříš, že ten svět bude takhle vypadat, že ten svět bude místo, kde se všichni cítí dobře, tak tě to uschopní nebo tě to motivuje takový svět tvořit právě teďka. Dává potom smysl starat se o novou generaci a podporovat novou generaci. Dává smysl mít děti. Spoustu lidí se bojí mít děti, že prostě nemůžou přivést děti do takového hrozného světa. Ale pokud máš naději, že svět skončí dobře, tak je to správný krok. Dává smysl pomáhat slabším a pomáhat chudším. Dává smysl pomáhat lidem prostě proto, že mám rád. I když třeba nebudou mít zájem o křesťanství teď. Ale třeba to Pán Bůh nějak použije, protože to je něco, co dělá Pán Bůh a ne já. Pán Bůh nám dává tu víru a naději. Dává smysl dělat církev pro křesťany i nekřesťany, protože víra je od Boha a není z nás.
A tohle téma už nechám Pavlusovi na příště. Já jen na závěr pustím jeden příběh. Jeden příběh, který už kdysi tady, tuším, Ondra Hurta pouštěl, ale který může být taková jako inspirace pro nás. Co může znamenat mít prostě rád lidi a tvořit svět, kde se ostatní cítí dobře. Tak jestli se povede to poslední video.
Tak hodně zajímavé, silné video. A tím už skončím, mám tři otázky, nad kterými můžem přemýšlet. Klikneš mi to tam, prosím, jo, tady. A ta první, no, ty první dvě jsou o tobě. Máš strach z budoucnosti? To je docela aktuální otázka. Spoustu lidí se bojí budoucnosti a každý máme své důvody, proč bychom se měli bát z budoucnosti. Ale, a určitě jsou objektivní ty důvody často, proč se třeba bojíme z budoucnosti, ale je nad tím nějaká naděje. Vidíš, věříš, že Bůh má plán se světem, který je dobrý? Že Bůh ti nabízí naději? Kde jsi ty teďka na té cestě víry a naděje? Kde jsi ty ke vztahu k Pánu Bohu? Možná k němu jdeš, možná máš nějaké období, kdy vlastně nevíš, kdy se to celé nebo celá zamotala a zamotal. Kde jsi na té cestě víry a naděje? Věříš, že ta cesta pokračuje dál, když třeba vidíš nějakou zeď před tebou a říkáš si, že to se nedá ani překročit? Tak kde jsi na té cestě víry a naděje? A ta poslední otázka, jak můžeš přinášet naději mezi lidi, se kterými žiješ? Jak můžeš přinášet naději do své rodiny? Jak můžeš přinášet naději do své třídy, do své práce, do svého sousedství? Co jsou ty věci, které můžeš dělat, aby lidé viděli naději? Můžu se modlit. Pane Bože, děkujeme ti za to, že ty nám dáváš naději na nejenom věčný život, je taková někdy obecná fráze, kterou říkáme, ale když je žiju konkrétně, co to znamená, že si představuješ svět jako místo, kde se všichni budou cítit dobře, které je určeno úplně pro každého. A děkujem ti za to, že zveš do toho světa i nás, děkujem ti za to, že jsi nám dal víru, že díky tomu můžeme vidět, že se to stane, můžeme očekávat to, že takový svět jednou přijde, i když třeba teď to vůbec nezažíváme. Děkujeme za to, že ty jsi s náma, i když ty okolnosti jsou různé a jsou těžké. Děkujeme za to, že na tebe můžeme spoléhat jen. Amen.